No, ježišmar, ne. Tam je bezná dráha, to je dobré, tam ti jdu zapravit zastavit. Tak jsem nejdu, ne? Krytí balónu, my tady skáčem. Ale tady to nějak brzdí. Co to bylo? Kde to skočil dolů? Hanzi? Já? Yeah, proč? Jsem koukal, že jsi nějak zahučil. To je moc nízký. Co je nízký? Je to nízký moc. To moje ego je moc nízký. To musíš dát, víš, mi dělat. A jsem zapakl, jsem to musíš dát, víš, to musíš postavit. Takový výstřel tady. Ty vole, Hanzi, počkej. Jak jsou ty 4 boostry, tak tam. A to skáčeš jenom čistě na to? Ano. Já vám to trošičku vylepším. To nebude skočit, ale nemačkat nic, jo. Pičo, to máš, my jsme letěli úplně do řetí, že? Tak to je dobrý poprv. Já jsem to za přímo rovně za tebou, jsem se toho skokanky hopsat. Dobrý, myslíš, že jsem. Tak to je dobrý poprvník tohle. Ale bych, když to takhle to? Nekopíruj terén aspoň, to je postava. Že jsem letěl úplně rovně. Zkusím to si pozadu, třeba to bude trochu lepší. Kde to je? Všel tu mě, aha, to je tady, musím spát. Já to vezmu z dálky, až teda z té naší střížky, to bude nejlepší vzít úplně ze startu. Není to úplně, jsem to zapomněl. Ono to někdy úplně brutálně zabrzdí. Hlavně jsem nechtěl, jsem teda na ten start úplně, tam je to ještě tady urychlovat. Namířit. Tady odsud to nejvíc vystřelí, no. Prásk, strom, zkouším ty 4 boosty, ale to není rozdílé. No, tady na ten, když dopadnu, tak už mě to nevystřelí, to je zajímavý. Tak ti to... No, na to musí dopadnout. No, přímo jsem na něj dopadnul. Já jsem ji tam dal. Kterou zeď? Kasi srandu. To jsem tady dal, já však. Však neboj, tady jsou takové ty bezpečnější zvířka, kdyby nahoru. Jste tak nemohli zabrzít, tak si můžete tady nenapadně zabrzít od tý... I když tady jako šlo. Nebo víš co? Hle. Jenže já nechci brzdit, tak chci jít plnou rychlostí. Tak láště. Málem ty díry tady. Zakopnu ti, ty vole, aaaah! Přesel, přišel to. Jsem musím to zastavit, ty vole. Kofali za chuze, to není fér. Myslím, to je kvantantik, ne? Jak funguje zavradlý? Přijdeš a zastavíš se zavradlý, já jsem ho přešel. Ježišmarja, ty vole, mě to prolítlo. No. Zkusíme trošku bosnout, co jinak. To jsem dobrovolně skočil. To je hrozná blbovina. Nepak se připravit. Kiss, no tak Kissy, my hráme Fortnite. Nehráme full team. Já čistu to a ani neplánuju hrát. Tak co potřebuješ? Já nic, já muzikant, lalala. Tak jo, tak. Vůbec se zmizela ze. Počkej, prosím ti to testnu. Ty vole, ale ty kráva to proletíš úplně. To je tak průletovka do toho. Dobré, já bych tě Bluga teda tam hodil, když už budeme hrát, tak ať tady ty zombice jsme chodili okolo. Tak to je teda krutý tohle. Já nevím, jak ty vdáce sem vzít. Hej, počkej, vy jste to zničili? Ne. Já mu říkám, co bych zničil. Hanzi! Jo, Hans to zničil, tak můžeme ještě vyzkoušet, jestli v té rychlosti to prolítne. Kdyby to přece ničil, že to je dokonalá zeď, která vůbec nekazí zábavu. Sebevraď mnou. Ty vole, kámo, já jsem úplně vyletěl, ale úplně rohazlo. Já taky předtím. Odpláchni, když tak. Jo? Ty jo, jo, ono to funguje. Halo. Měl tady byla pira. No, to? Pira. Kámo, našel jsem krosel to auto, 5500 HP, 3 aspekty. No, pěkný. Co je? To jsem ještě nikdy neviděl. Takový život, to já taky ne. To mají Leviatany. K tomu bych něco přidal. No, přidej mě tam něco. Nás to úplně trošku nezajímá. Co? Aktuálně. Necrosaut. To krosel. Já jsem ale otázku nepokládal tobě.